Vánoce se kvapem blíží a jednou z milých povinností je výběr vánočního stromu. Ti, kteří nemají ve sklepě umělou napodobeninu, se sjíždějí k nákupním střediskům a hledají stromek podle svých představ. Zde v Kobylisích se nachází jedna z prodejen rodinné pěstírny manželů Janatových. Stromky sem dováží z Podkrkonoší, kde na plantážích rostou pod dohledem pěstitelů. Prodej většinou začíná začátkem prosince, letos to vyšlo na 7. Většinou začínáme o víkendu, plus máme týden na přípravy, protože tady to je normálně zahrada. Pěstováním vánočních stromků se rodinná firma zabývá již od roku 1992 a aktuální výměra plantáží pro vánoční stromky už činí 15 hektarů. Nejsilnější je asi první víkend a potom ten další a poslední taky ještě chodí opozdělci, dokonce nám chodí i po Vánocích. Dříve byly stromky v domácnostech symbolem naděje a života. Dnes je jejich zdobení součástí vánočních příprav po celém světě. Ať už máte doma živý stromek nebo umělý, jedno je jasné, je neodmyslitelnou součástí Vánoc. Pro publicistiku Marek Pulda.